Zabalení, měli jsme si, je, tohle jsme si měli, Majky, promiň, já jsem tak nervózní. Tohle jsem si měla, podívej, on to vyráběl. Kde jsi tohle, na počítači? Mhm, jo. Rico Mateo Pepe MG Ernesta. To jsem si měla schovat. To jsem teda... Tady já nevím, kde jsou tam ty... Open. Tohle, tohle open. Tak to musím tatínkovi, abychom to měli společně. Tak a to musíme hádat, co to je. Tak já budu hádat, co to je. To bude... Nějaký kalendr? Kalendr with cats. Kalendr with cats. Tak to jsem si vedla. Wow. Jo, tohle to už jednou jste nám dávali. To bylo krásný. Ano. To bylo moc hezký, protože to jsou tyhle fotky, jo? Mm-hmm. Tak počkej, poznáme. Je, teď se nevyznám, počkej, to je princezna. Mm-hmm. To je princezna zamotaná jako ten. Tadyhle Nesta. Nesta. A tohle je Riko, ne? To je Riko asi. Jo. To je MG, mm-hmm. MG, no jo, jsou krasavice. Pepe, co je, že Pepe je velký, dlouhý. A Mateo, chudánek, Mateo oblečený, hlupatej. Krásný, tak to si teď uděláme album, krásný. A tohle bude, to jsme už jednou měli od vás, no. Merry Christmas, Anne, princes Mateo. Je, to je krásný. No, to jsou tyhle fotky.